plné poštu domácí. Nedokázali využít přesilovku, 5-3, 5-4, ale Mikuš vyrovnává už plné počtu. Třinec už byl zhruba 3-4 vteřinky v plné počtu a domácí se tedy přeci jen dočkávají vyrovnání na 2-2. Třinečtí tam obětavě blokovali, ať už Tomáš Marcinko, ať už obránce Jakub Teper. Ale ten gólový úspěch domácích přišel až při hře v plné počtu. Skvěle načasovaná a přesná Koblasova přidávka našla napřaženého Tomáše Mikuše. Čas 54. Marek Mazanec tady z té zadní kamery, jsme to viděli, se blesku rychle přemysťoval napříč svým brankovištěm od jedné tyči ke druhé, ale ta trefa domácího útočníka Mikuše byla skutečně milimetrová a zapadla k tyči třinecké branky.